Máme tu naše malé předčasné Vánoce. S Marty Jandové bude Mariah Carey. All I want for Christmas is you. You. I don't do steps. Ježiš, já jsem zapomněl, promiň, samozřejmě. Pojď. Přesně. Co? I don't want a love or Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Marta Jandová jako Mariah Carey! Teda to byly Vánoce. A ty dárky. Mariah Carey měla problémy se školní docházkou, jsem zjistil. Nebo takhle, nechodila do školy. Téměř vůbec. A když se tam objevila, tak ty učitelé říkali, to je snad Fata Morgana, jako nevěřili tomu, že tam je, tak jí dali tuhle přezdívku a říkali jí, nic z tebe nebude, Fata Morgano, jí říkali učitelé. Já si hrozně rád představuju ty učitele, jak je to asi teďka, když koukají na tu televizi a Fata Morgana tam má vystoupení a má na kontě třeba 100 miliony dolarů, jak tomu učiteli asi je. Ještě je tady někdo, komu učitelé říkali, že z něj nic nebude? Co teprve... Co, když se dívají moji učitele? Přesně, takže ruce nahoru. Ruce nahoru, je to takový náš pozdrav všem učitelům, kteří nám věřili. Děkuju. Já jsem dostala trojku z hudební výchovy. A víte proč? Protože jsem se bavila se spolužačkou. No, to se neodpouští. To nejde prostě.
Tak, výborně. Jakube? Je, no tak to bylo vystoupení tohle. Co říkáte? Tam nechybilo nic. Tam snížek byl, dárky, tančilo se. Teď ty holky z těch dárků, jak vyskakovali. Kdybyste někdo nevěděli, co mi dát k Vánocům, věděli jste, co mi udá radost. Bravo. Mariah Carey je prostě samozřejmě to je světová rekordmanka prostě v počtu těch filinových koloratur na čtvereční centimetr. Partitury to víme jako jo. A nicméně ty jsi jako hravě prostě takhle jako s prstem v nose prostě předeběhla ještě. Bylo to krásné. Ivo? Tak, Marto, já jsem si musela stoupnout a stoupnula jsem si proto, protože to samozřejmě neskutečně zaspívala. Ale dneska samozřejmě to trošku ujelo, protože na rozdíl od fenomenální Mariah Carey není taková nepříjemná bič, že jo? Ale je fakt milá a to se jen tak potlačit nedá. Teď už pomalu začínám doufat, že se Mariah Carey nedívá. Dostala já... toho víc než dost. Hele, mám ona neumí jazyky, takže by to bylo jedno. Přesně. Jasně, a ještě je blbá, viď? No, tak jo, paráda. Marta Jendová jako Mariah Carey. Více videí zdarma na novaplus.cz.